Zubní fasety. Před ošetřením zubu je místo v pichu umrtveno vatovým tamponem s anestezujícím gelem. Aplikace injekční anestezie je poté zcela bezbolestná. Před zahájením broušení je k okraji dásně aplikováno retrakční vlákno, které chrání dáseň před zraněním během operace. Poté je ze zubu odbroušena předchozí plastová faceta a odstraněny zbytky plomb z předchozích zákroků. Vypreparovaný povrch zubu je naskenován speciální kamerou po nanesení kontrastního prášku na povrch zubu. Před nanesením prášku je nutné zuby chemicky ošetřit. Speciální program spojí skenované obrázky do plastického a plně pohyblivého obrazu. Kontrastní prášek je posléze z povrchu zubu očištěn vodním sprejem. Po vytvoření plastického obrazu ve speciálním programu provede operatér kontrolu povrchu ošetřovaného zubu a následně vyznačí a opraví preparační hranice. Následně se určí základní tvar nového zubu pomocí 3D virtuální modelace. Speciální software na základě analýzy sám navrhne ideální způsob ošetření na základě údajů z rozsáhlé databáze. Velkou pozornost je potřeba věnovat zvolenému odstínu zhotovovaných zubů z rozsáhlého vzorníku předpálených bloků keramiky. Je možno vybírat odstíny s různou transparencí podle přání klienta. V případě výběru výrazně bílého odstínu je potřeba ošetřit všechny plošky zubů shodnou keramikou, aby byl výsledek dokonalý. Vybraný blok keramiky je posléze umístěn do obráběcího modulu stomatologického robota a je zahájeno trojrozměrné pracování nové fasety. Po dobu výroby fasety pacient stačí vypít malou kávu. Hotová faseta je vyzkoušena v ústech pacienta a upravena, aby dokonale přilnula k povrchu zubu. Povrch keramiky je posléze leptán gelem fluorovodíkové kyseliny, což umožní dokonalé přilepení keramiky k povrchu zubu. Následně jsou nanášeny vrstvy adeziva na povrch zubu a keramiky a po vytvoření dokonalé adezivní vrstvy je faseta přilepena k povrchu zubu speciální pryskyřicí. Povrch zubu je rovněž leptán gelem kyseliny fosforečné, aby se docílilo stejného efektu také na povrchu zubu. Tento postup se posléze opakuje u dalších ošetřovaných zubů. Po přilepení keramických facet pomocí polymerační lampy je povrch zubu finálně opracován, přičemž je v této fázi možné provádět drobné opravy tvaru zubů podle přání pacienta. Po schválení definitivního tvaru je povrch keramiky v několika fázích leštěn. Závěrečná úprava do vysokého lesku je provedena leštěním pomocí diamantových past.